Vyhlašuji požární poplach. Ohnisko požáruje na učebně číslo 6. Zahajte evakuaci podle evakuačního plánu a dejte pokynu vyučujících. V rámci výuky ochrany člověka za mimořádných situací vyhlásil ředitel Střední průmyslové školy elektrotechnické Mohelnice Miloš Pala v pondělí 23. června požární poplach spojený s evakuací školy. Obě budovy školy byly vyklizeny během 4,5 minuty od vyhlášení poplachu. Studenti se shromáždili na hřišti školy. Tato akce byla organizována v součinnosti s jednotkou sboru dobrovolných hasičů Mohelnice. Při příjezdu dvou hasičských vozů se někteří studenti obávali, že došlo ke skutečnému požáru. Hasiči pak prohledali budovu školy a nalezli zapomenutou osobu v nejvyšším patře hlavní budovy školy. Tato osoba, jedna z učitelek školy, byla evakuována za pomocí hasičské techniky oknem. Studenti tak mohli přihlížet ukázce práce hasičů. Následně si mohli prohlédnout vybavení obou hasičských vozů a zeptat se přítomných hasičů na vše, co s jejich prací či technikou souvisí. Já bych chtěl poděkovat vlastně hasičům, kteří provedli tenhle zásah, abyste vy měli představu o tom, co to všechno obnáší. Akorát jedna taková věc, která tady byla, byla to, že jste mnozí šli tak rozevlátě po celém schodišti. Vy si musíte uvědomit, že když hasiči běží nahoru, tak jdou vnitřkem schodiště a vy musíte jít při kraji toho schodiště. To byl jediný takový zádrhel. Celá evakuace trvala 4,5 minuty, což byl výborný čas.